Ahoj, děti. Na straně 7, nadepsané A7, pokračujeme již třetím cvičením. Tak prosím, přečtěte si zadání. Uhum, je podobné jako u cvičení 2. Prohlížej první cvičení a napiš. Takže tady je těch výroků více. Můžeme tady přečíst, ale bez cvičení 1 se neobejdeme, takže se vrátíme na tu stránku celou a jdeme. Míle ulétá a mám zjistit, kolik míle ulétá balonku. Tak, míle, míle, jak se mi míla se jmenuje ta holka, že jo? Tak, ta je hnedka tady, tady je, že má, to mě nezajímá, ale mě zajímá ulétá a tady, že jí ulétá jeden balónek. Takže sem patří jednička. Jdeme dál. Šímovi neulétá. Kolik balónků? Tak šímovi. Šímovi to znamená, že hledám koho? Šímu. Šímo, kde seš? Tady. Má, to mě nezajímá. Ulétá. Čtyři. To mě taky vlastně nezajímá, protože neulétá. Jo, pozor, to je vlastně ten příklad, jak já jsem tam počítal. Když jsme si dávali ty uh, otázky, má, ulétá, kolik mu neulétá, vlastně kolik mu zbylo. Takže vy tady máte příklad, 14 minus 4 rovná se 10. Takže Šímovi neulétá 10 balónků. Aha, takže něco se tady dá vyhledat a vlastně se dá vyhlevat všechno, protože vy to tady už máte taky napsaný. No, tak to jsem zvědav, jak se s tímhletím popasujete. Prosím, přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, jak jste to vyhledali. Podíváme se tady už přímo na to řešení. Tak, tohle jsme našli, že míle ulétá jeden a Šímovi neulétá 10, to jsme museli najít v tom příkladu, který já jsem tam dopsal. Dáše ulétají tři. máte, skvělá práce, a teďka Kájovi neulétá. Takže to jste hledali výsledek toho příkladu. 10. Sašovi ulétají, to tam bylo napsáno, dvě, dva balónky, pardon. Míle neulétá, to jste zase hledali jako výsledek toho příkladu. Máte? Ale bylo trošku náročnější. Jestli ano, tak ode mě velká gratulace.